začneme úplně obyčejně a já použiju teda prvně podkladový lak a je to tenhle ten zpevňující od E-Stylu, nebo E-Stylu, to je jedno, jak chcete. Ten je úplně božský, fakt mi po něm některých narostly, víc se zpevnily, jsou takový tvrdší, takže já myslím, že tenhle je úplně božský. No a úplně obyčejně naneseme. Já si teďka vezmu bílý lak zase od E-Style a tohle je teda 02. Je to krásný bílý lak. Ten teda použiju na většinu nehtů jako podklad. Než to chvilku zaschne, tak si zatím vezmu modrý lak. Ten je taky tak nějak jako od E-Style, protože já nevím, mám ráda tohle značku, to je fakt dobrá. A tohle je teda 18. Taková krásná modrá, taková sněhová modrá jako obloha. A tu dám teda na prostředníček. A všechno zopakuju ještě druhou vrstvou. No, já si teďka vezmu jako první teda stříbrné třpytky. Tady takový hodně sypký, takže to bude asi úplně všude. Klasika. Tak trošku si odsypu. A dám si takhle. A dám to na takhle celý nehet. Modrý třpytky. Takový krásný, ty já úplně zbožňuju na zimu, to já používám každý rok. Je to úplně božský. Ježiš. Nějak živý. Ty dám zase na kle. Další prst. Já strašně ráda takhle zdobím třpětkama, já to úplně miluju. A tady ty jsou úplně nejkrásnější, ty já mám hrozně ráda. Už teď ty nechci, prostě vypadá fakt hrozně hezký, když jsou tak jednoduchý. Já si teďka dám na houbičku takhle trochu bílého laku. Tak. No. A jak mám tady ten modrý lak, tak takhle ťupkám zase ten bílej a uděláme tam takový jakože sníh. Teď vezmu tu modrou. A tu už si dám teďka tady. Vezmu si tady to zdobící pero. A budu dělat na maličku takhle tečky. A mezi tím udělám druhou stranu ještě o trošku menší tečky. A bych tam dal možná i trošku těch třpytek, takže si takhle namočím a zkusím do toho ještě takhle dát trošku ty třpytky, protože to bude vypadat ještě o trošku líp. No jo, krása. No a tady si vytvoříme ještě takovou, jakože zkusíme vločku, ale nevím, jestli se povede. Víš, s tím nepočítám, ale tak zkusíme. No to bude takový jako plískanec škardej. Jsme zvyklí. A já si na to vezmu tady takový, jakož, takový bodec. A ono se s tím hrozně hezky kreslí, když se fakt jako dělá pomalu. Jo, to bude. Teď ještě, aby to vypadalo jako vločka. Fajn, nevypadá to jako vločka. To je jedno.
A do té jakože vločky dám takovýhle malý kamíneček jeden. O, hned to vypadá líp. Tak. To máme. No a na poslední nehet jsem si vymyslela takovou kulišárnu. A to teda uděláme jakože obličej sněhuláka, že se zmu černý lak. Zase to tečkovací pero. Uděláme očička. Na trošku větší. Teď na nás hezky kouká. Tak. No a teď uděláme další tečky. Jako pusinku. Děláme nosík, jakože mrkev, takže vezmu si tady ten oranžový lak. Zase kápnu vedle. Toho moc nepotřebuju. A zase vezmu tady tohleto. A uděláme takovou mrkev. Sněholáčko. A tohle jsou teda kompletní nehty. Víte, že úplně jednoduchý věci dokážou vykouzet fakt takovou zimní krásnou manikuru. Hlavně miluju třpitky a takhle, pokud je to, miluju teďka spojení tady světlý, modrý, bílý a tady těch třpitek stříbrných. To je prostě nádhera, já to úplně zbožňuju a úplně v tom vždycky vyžívám. Já nevím, jestli to bude vidět. Možná. Trochu, možná ne, ale takhle nějak to vypadá, já vám to pak ukážu líp v záběru. No teď už na to nanesu jenom top coat, můj oblíbený, klasika. A tohle je teda celý video, já doufám, že se vám tenhle jednoduchý návod na takový zimní nehty teda líbil. A zase se těším u dalšího třeba nehtového tutoriálu, ještě ten nějakýho vánočního, mám v plánu jí hodně. Takže se mějte krásně a zase u dalšího videa. Ahoj!